Ahoj, já vás zdravím. Dnes se podíváme na kudlu britského výrobce nožů, který nese označení TBS. Ve znaku má divočáka, má to i na pouzdře a jinak všude na všech výrobcích jenom jednoduchý TBS. Začnu u pouzdra. Pouzdro je udělané pěkně, bytelně, silná kůže, ale časem asi budou trpět tady ty suchý zipy. Já pouzdro nenosím vodorovně, většinou ho nosím svisle dolů. A tady na to ten závěs je udělaný dost úzký. Když potom budu mít širší opasek, tak se mi tam prostě nevejde. A i když budu mít opasek úzký, tak stejně prostě ten nůž umožňuje jenom prakticky jednu vejšku závěsu. Dá se nosit i vodorovně. Já to moc nemám rád, protože ten nůž potom člověku trčí dopředu, vypadá to blbě a překáží to. Ale výhoda je, že můžete si díky těm sucháčům připnout nůž tak i tak na popruhy batohu. Pro ty, co nemají rádi nosit na opasku kudlu. Pouzdře nůž drží dobře, trošku tam sice klape, ale nechalo by se to vyřešit nějakou vložkou. Druk je pevný a opravdu objímá, po zavření ta chlopeň objímá nůž dobře, takže nevypadne. Drží tam opravdu hodně dobře. Měl jsem ho na batohu i takhle ručkou dolů a je to perfektní. Nůž samotný udělaný z nerezovky. Já nerezovky moc nemám rád, protože si myslím, nebo takový pocitově prostě, z těch zkušeností se mi zdá, že ta nerezovka hůř drží ostří a hůř se potom přivádí k jedovatému stavu, kdežto uhlíkovka je na tom líp. TBS dělá nože jak z nerezovky, tak z uhlíkovky a dokonce prodává i stavebnici, že si můžete koupit samotnou čepel. Tenhle nůž mám půjčený na test, mám ho rok. Rok s ním dělám, rok s ním pracuju. Kromě pár oděrek, jednoho zoubku a takových teček, nevím, co to je, na čepeli, ani nevím, kde se mi tam vzali, tak nůž je bez poškození. Nešel jsem na něj žádným brouskem, jenom jsem ho obtahoval na kůži a kudla je velice slušně ostrá. Holí sice zadrhává, ale na to, že dostával docela slušně zabrat, tak vydržel dost. Já osobně jsem si koupil stejnou čepelku, velikostně stejný i stejný výbrus, ale z uhlíkovky a mám v plánu si trošku zvednout výbrus, mě tenhle ten Scandi moc nevyhovuje. Díky silnému matroši, silnému hřbetu, tak některé potraviny rozlamuje a i do dřeva jde trošku hůř, než by jsem si představoval. Ale celkově prostě mě tenhle ten tvar nože, velikost, váha vyhovuje. Je to fakt perfektní kudla. Na ručce vidíte mikartu. Mikarta je hodně vyleštěná, stejně jako i celý nůž, což mě se nelíbí, takže já bych takovouhle variantu nevolil. Mikarta je dobrá, ale prostě v tomhletom podání vyleštěným docela klouže. Takže kdo má rád pevnější úchop, tak doporučuju trošku, pokud budete do této verze, trošku zdrsnit smírkovým papírem. Nebude to teda tak už pěkný, ale bude to praktičtější. Jsou tady dva nejty s tím, že jsou plný a pak je tady ještě dírka na šňůrku. Já šňůrky moc nepoužívám, takže jsem tady tu věc jakoby nevyužil. Konstrukce full tank. Jak to vypadá po střenkama? Nevím, myslím si, že tam žádné odvrtání nebude, protože čepelka, kterou jsem si koupil, má jenom prostě tyhle ty tři otvory na dva pevn a jeden dutej nejt. Už je fakt ostrej. Dají se s ním dělat prasárničky, ale i jemné vyřezávání. Chlupatý dřívko mu jde velice dobře. Na začátku jsem z toho byl úplně vyplesknutý, protože na to, jaký je to silný materiál, tak opravdu mi to dostalo
Jo, řeže se s tím fakt krásně. Lupatý dřívko, jedna radost. Když potom chci zabrat víc, tak je tam přece jenom limita tloušťka toho materiálu a věřím tomu, že kdyby se ten výbrus vytáhnul vejš, tak by to do toho materiálu zalízalo líp. Jo, prostě není to úplně to, co by jsem si představoval. Pravda je, že ten Scandi výbrus je na údržbu celkem jednoduchý. Pokud brousíte na kamenech, tak se dá hodně jednoduše chytit ten sklon. Ten Scandi výbrus je na tohleto ostření úplně perfektní. Za tu dobu, co ho mám, jsem s ním samozřejmě dělal takový ty běžné tábornické věci. Štípal se nějaký polínka. Dělal třísky. Tak jenom teďka na ukázku, abyste mi věřili, že fakt ta kudla vydrží. Špička je hodně masivní, takže tady s tím nožem fakt nemusíte mít strach cokoliv hrubýho dělat, protože tohle vydrží lecos. Podobnou výbrus a podobnou špičku jsem měl na noži od Kondora, ale tam byl ten Scandi výbrus ještě menší a šlo to prostě hrozně blbě do materiálu, až teprve po úpravách ten nůž byl v pohodě. Tenhle nůž úplně bez problému může fungovat bez jakýchkoliv dalších úprav. Je to fakt pěkná kudla. Ceny teď si myslím, že se pohybou kolem 3,5 tisíc, záleží na materiálu. Jak čepele, tak ručky. A to si myslím, že je slušná cena na takovýhle pěkný nůž. Stačí utřít a je jak novej. Překvapilo mi držení u většiny nožů, buď fabrických, anebo i vyráběných ručně. Mě vadí krátká ručka. Ta je ta ručka na moji ruku akorát. A je to fakt příjemné do ruky. Vybrání jsou příjemné. Dobře se s ním pracuje, opravdu dobře. Dá se pěkně zabrat s nožem. A nebo naopak se dá velice jemně pracovat. Pokud by jsem s tím nožem chtěl sekat, dá se. Vydržel všechno, ale jak říkám, nejde moc do hloubky. Na svoji váhu věřím, že když se zvedne ten výbrus, tak to bude úplně ideální. No, je vidět, že přehmatávám, že mi ta mikarta docela slušně krouže. Ale kudla se zakusuje a nějaký špalíček se s tím osekat taky dá. Takže to je nožík britský produkce od firmy TBS. Podání s mikartou. Ideální kudla. Svým způsobem nerozbitná, nezničitelná. Dalo by se říct pro někoho survival nůž. Tahle kudla mě po dlouhé době z těch jakoby v vozovkách fabrických nožů potěšila. Ona to není fabrika jako taková, ale chrlí toho docela dost, takže už tomu neříkám ruční výroba, ale říkám tomu fabrika. Takže to je kudla od TBS. Thank you.